Ahojky, čauky, já vás vítám tady u toho nového videa. Tohle video bude druhý v pořadí a asi poslední o naší dovolené na Tenerife. To video předtím, tak to byl prostě jenom takový vlogísek, říkala jsem si, že ty týdenní vlogy měly mega úspěch u vás, bavily vás, dlouho jste je sledovali, tak jsem si říkala, že prostě natočím to stejný, akorát na dovolené, takže to bylo spíš takový jako o tom, co se tam dělo a co jsme celý dny dělali, ale tohle druhý video bych chtěla zaměřit na to, hlavně teda kolik nás to všechno stálo, vám budu jako během toho říkat, ale zároveň bych vám chtěla dát nějaký tipy a rady, pokud se tam třeba chystáte, nebo pokud vymýšlíte kam jet, tak prostě myslím si, že Tenerife je naprosto skvělá volba, s tím, že teda úplně od začátku, takže mám tady napsaný takový bodíky, budu se nimi asi řídit, takže se budu koukat do toho, co jsem si tady napsala. Jako první teda jsme zařizovali letenky a hotel. Letenky jsme kupovali přes Ryanair. Šlo tam mít jako tisíckrát výhodnější termíny, ale my jsme zrovna tady v tom červnu tady museli jako nějaký dny být, takže se to hodně krylo. A takže jsme museli jet prostě v tom termínu, co jsme mohli, a vyšlo nás to na 13 000 pro oba tam i zpátky, s tím, že jsme měli batoh a jenom příruční zavazadlo, ne takový to, co se musí odbavit. A upřímně bála jsem se, ale nakonec to jako stačilo, jako kdybych měla ten větší, tak akorát si vezmu prostě víc oblečení a tak, ale úplně to stačilo. A co se týče těch letenek, tak kdyby jsme letěli, myslím, jenom o nějak týden jako později, jako kdyby jsme tam byli teďka, tak by to bylo, myslím, za půlku, jo, takže je to fakt veliký rozdíl, ale museli jsme prostě být tady. No a ubytko, tak to jsme si hledali přes Booking. My jsme původně tam chtěli letět jako v 6, jako 3 páry, potom ve 4, ale nakonec jsme letěli jenom sami. Když jsme chtěli jet jako ve vícero nás, tak jsme chtěli najít nějakou jako vilku, nebo jako už jsme i hledali na Airbnbčku nějaký prostě vilky s nějakým bazénem a tak, že bychom si tam vařili, ale říkali jsme si, že když takhle pojedeme sami, takže si to prostě uděláme jako komplet pohodičku a hledali jsme nějaký hotel. Co se týče toho hotelu, tak bydleli jsme teda v Barcelo Santiago, myslím, že tam byl ještě jeden další Barcelo, ale tohle je Barcelo Santiago, bylo to jako naprosto krásný, já vám tady budu dávat nějaký záběry, prostřihy, ať víte, jako, jak to tam vypadalo, bylo to fakt jako, působilo to mega jako luxusně, mega hezky, prostě výhledy úplně na jedničku, bylo to přímo vedle, nebo jako naproti těm Los Gigantes, všichni se tam chodili dole procházet a my jsme tam prostě bydleli, takže to bylo jako fakt krásný, s tím, že teda byli jsme tam na 6 dní a 5 nocí. Měli jsme snídani, měli jsme prostě polopenzi, měli jsme snídani a večeře, na obědy jsme si chodili a s tím, že vyšlo nás to na 22 000, jako zaokrouhleně, nějakých 890 € pro 2 z polopenzí, takže to je těch jako už za ten celý pokoj, což si myslím, že je naprosto jako krásná cena. Kdyby jsme letěli na all inclusive i s obědama, tak by to bylo za 35 na tu dobu, myslím. Ale jako předtím jsme si říkali, že budeme prostě chodit na obědy, ale upřímně, jakoby, hodně jsme tam projedli, takže ne, že by se to úplně vyplatilo, jako museli bychom víc jíst a víc pít, ale jako je to tam drahý ty jídla, nebo drahý, je to tam asi normální, jako prostě všude zahraničí, to jenom my to tady máme strašně všechno levný, takže to bylo takový, ale k tomu se dostaneme, k tomu jídlu. Takže hotel Barcelo Santiago, naprosto doporučuju, je to jenom jako pro dospělí, takže tam nebyly žádný děti, což bylo taky úplně superový, žádný jako vlastně ani rodiny, jako s třeba dospělýma dětma, prostě tam byly jenom páry a bylo to fakt skvělý, prostě tam ležet a jako neslyšet žádný křiky, já sice děti naprosto miluju a tak, ale bylo to jako fakt jako kompletní prostě pohodička, že jako jsme si kolikrát za den řekli, jako, že to je fakt jako krásný ticho tady na odpočinek. Takže tak, no pak nastal ten den, kdy jsme už jeli a my jsme teda letěli z Vídně, takže jsme se museli ještě nějak dopravit do Vídně. Původně jsme to měli namyšleno tak, že pojedeme autem a
necháme ho tam zaparkovaný v nějakým, teď nevím, jak se to jmenovalo, nějaký prostě parkoviště nebo něco takového, co tam mají prostě zařízený, ale potom jsme si četli nějaký recenze a byly docela strašidelný, jako že auto pak nebylo úplně jako v dobrém stavu, že tam s tím autem jezdili, protože měli jakoby klíčky od toho a tak, takže nakonec jsme se na to vykašlali, hledali jsme parkování na letišti, tam psali taky dost blbý recenze, jakože tam jsou ty místa jako úzký a že prostě odřený auto, bla bla bla. Takže jsme se na to taky vykašlali. Nejdřív jsme se podívali, že teda bychom jeli autobusem. Jelo to nějak blbě, že bychom tam museli jako na to čekat, takže jsme poprosili kamaráda mého milého, dali jsme mu, myslím, 3000 za to, že nás tam jako odvezl a potom pro nás přijel a plus jsme teda kupovali dálniční známku na těch 10 dní, což je asi 300, takže jsme dali jakoby 3300 ještě k tomu těm letenkám, aby jsme vůbec mohli odletět. Ale letěli jsme v 6 ráno, takže jsme prostě jeli v noci, no chtěli jsme prostě být v klidu, že to všechno stíháme, takže jsme měli takhle hezký odvoz. No potom jsme teda letěli a když jsme přiletěli, tak jsme ještě předtím teda měli rezervaci na auto. Bylo tam strašně moc těch společností, my jsme to měli přes Sicar, píše se to Cicar. A dělali jsme si teda rezervaci předtím online. Stálo to 168 €, záleží, jaký jste měli auto. Nejlevnější je Fiat 500, klasika, ten stál tuším 120 € nebo možná 150 €, něco prostě takového. A my jsme si teda zarezervovali nějakého Jeepa, ale psali tam, že jako jestli bude dostupný, nebo to bylo v takové stejné kategorii jak Peugeot 3008. No a nakonec jsme dostali Peugeota, ale bylo to jako extrémně pohodlný velký auto. Všude jsme se hezky vlezli, když jsme se váli nejdřív, protože můj milý už na Tenerife byl a říkal, že tam jsou hrozně úzký ty cestičky a že i s tím Fiatem se tam blbě vyhýbalo, ale my jsme teda měli toho Peugeota, bylo to fakt prostě velký SUVčko, pohodlný, fakt jako úplně skvělý. Za 168 € asi jako vyhovující, kolik to je peněz, teda kolik to je českých, ani nevím. 168 € je 4000 korun českých. No a když jsme teda tam přijeli, tak jsme šli rovnou k tomu tam okýnku, nebo jak to říct, prostě kde oni sedí na té přepážce, jakoby. A jenom jsme řekli, že tady máme teda udělanou tu rezervaci, oni nám dali klíčky, šli jsme si to auto najít tam na to jejich parkoviště. A je to vždycky tak, že některé auta prostě půjčují s prázdnou nádrží a vy je vracíte s prázdnou nádrží, anebo máte natankováno a potom to vracíte dotankovaný. My jsme teda přisedli jako do nedotankovaného auta, takže jsme hnedka jeli natankovat a natankovali jsme plnou za 60 €, což je 1480 korun českých. A s tím, že teda v té ceně už těch 168 € máte vlastně to půjčení, je tam určitě, to je nějaká asi dálnice, nebo nevím, prostě můžete tam jezdit jako všude po tom celém ostrově. Full insurance, jak se to jmenuje, pojištění. Jelikož to Tenerife je hodně jakoby kopcovitý, tam prostě my jsme vlastně vydali nějakých 40 metrů nad mořem a jeli jsme, když jsme jeli nejvýš, tak jsme byli v nějakých 2500 metrů nad mořem, jako kam jsme dojeli autem, takže to bylo jako fakt mega převýšení, takže nahoru jsme jeli neustále na dvojku, dolů, nebo jako nahoru se trošku rozjedete, dolů jedete jenom na dvojku, ale vlastně furt jenom brzdíte. A projeli jsme, nebo najeli jsme vůbec nevím kolik kilometrů, fakt jako projeli jsme celý ten ostrov, byli jsme úplně všude. A ani jednou jsme nedotankovávali, a pak jsme jim to teda dovezli zase s tou prázdnou a bylo to fakt jako extrémně rychlý, prostě my jsme jeli schválně jako dřív na to letiště, kdyby náhodou nějaký problém nebo něco, ale bylo to fakt jako extrémně jednoduchý, extrémně rychlý. To auto bylo všude možně domlácený, takže jsme si ho předtím jako natočili, nafotili, aby nemohli nic říct, což vám asi taky jako doporučuju, ať si to radši nafotíte, i když oni to asi moc jako nějak nehrotí, ale asi bych si na to dala radši pozor. No a když jsme teda už sedli do toho auta, tak jsme dojeli na ten náš hotel, tam jsme měli check-in, myslím, ve 2, nebo jako, že na hotel jsme mohli ve 2, my jsme tam přijeli nějak kolem 1. A tak jsme si ještě zašli jako nakoupit něco. A potom tady mám další část ohledně toho jídla. Takže
my jsme měli polopenzi. Co se týče toho jídla na tom hotelu, tak bylo to něco neskutečného. Co se týče snídaní, tak tam bylo prostě fakt na výběr neskutečně moc slanýho, prostě vajíčka na všechny způsoby, natvrdo, polský oko, omeleta, zastřený vajíčko, prostě všechno, na co si vzpomenete. Potom tam byly různý toasty zapečený, všechny možný bagetky, pečivo, chleby, šunky, sýry samozřejmě, no a potom tam bylo i jako sladký samozřejmě, takže tam byly nějaký líbanečky, potom strašně moc jako pečiva sladký, takže nějaký donuty a koblihy a nějaký jako jejich věci a tak. Potom tam byly ještě párečky, bylo tam i něco jako pro vegetariány, tuším, nebo možná i vegany, nějaký jako část. Ovoce a na snídaní tam byly pomerančový džusy, takový ty jako freshe, přímo z čerstvých pomerančů, tak to bylo jako výborný. A k té snídani jsme teda měli jako zadarmo pití, ale potom k té večeři už jsme si ho platili, protože jsme měli vlastně jenom tu polopenzi. Takže ty snídaně byly fakt luxusní, prostě chodili jsme vždycky na 7:30, protože od 7:30 to začínalo, hodně jsme se najedli, většinou jsme si dali slanou i sladkou. A tak a potom jsme vlastně jezdili po tom ostrově, většinou jsme byli pryč. Hlavně dopoledne, dvakrát jsme byli i celý den, že jsme se vrátili jako až někdy na odpoledne. Takže jsme většinou ty obědy měli jako někde po cestě. Dvakrát jsme byli na Mekáči. Co se týče Mekáče, tak za 2 meníčka velký jsme platili, myslím, nějakých 40 €, jo, což je litr. Tak to je hustý, no. Takže jsme platili 1000 za 2 meníčka a měli tam teda strašně moc na výběr jako jejich nějakých, nebo jejich prostě jiných jako věcí, takže to bylo takový jako lepší a bylo to takový, že jsme věděli, že se dobře najíme, když půjdeme do Mekáče, nebo jako dobře, prostě hodně najíme. Rendle, nepustím tě teďka ven. Rendl škrabe na terátko, chce jít ven, ale nebudu ho teďka pouštět, takže snad... No, neškrabej! Takže ty Mekáče byly jako super, to jsme se prostě fakt vždycky najedli, jsme byli dvakrát a potom jsme byli jednou v restauraci del Santiago, Restaurante del Santiago, to když jsme jeli, myslím, první den. Tam to bylo, nebo celkově mně přišlo, že hodně těch restaurací, co byly takhle jako po cestě, tak byly spíš jako bary, že tam hlavně lidi seděli jako na pití a dali si k tomu jenom nějakou jako malou třeba bagetu s něčím a tak a my jsme si tam dali, já jsem si dala nějaký maso hovězí, který byl jako tak nějak dobrý a potom můj milý si dal nějaký kuřecí steak prostě, ale bylo to takový jako, že doma si to uděláme lepší, platili jsme 50 €, takže zase prostě něco přes 1000. A najezený, jako já jsem byla dobře najezená, já se najím fakt jako všude, mě to jako tak nějak chutnalo, ale nebylo to jako nic jako extra. Potom jsme byli zase v Mekáči a potom, když jsme jeli do Puerto de la Cruz, tak tam jsme se tak jako procházeli a natrefili jsme na restauraci, která se jmenovalo El Padrino, nebo něco takového, El Padrino. A tam jsem já měla jejich paellu. Ta byla jako výborná s kuřecím masem a prostě jako to bylo fakt jako, to mě extrémně chutnalo, můj milý měl carbonáry a měli jsme k tomu zase oba pití a platili jsme zase 50 €, ale to bylo jako fakt výborný, to bylo moc dobrý. Tam jako bych tomu asi vůbec nic nevytkla, tomu mému jídlu, to bylo fakt výborný. No a potom poslední den, co jsme byli celý den na hotelu, tak oni tam samozřejmě měli jako ten snack bar a pro ty lidi, co mají tu all inclusive, tak to měli zadarmo a my jsme platili za, já jsem si dala tagliatelle s krevetama, můj milý zase carbonáry a platili jsme tuším jenom 20 € tady za ty 2 jídla, že to bylo takový jako nejlevnější, co jsme tam jako jedli. Takže jsme byli ve 3 restauracích a 2krát v Mekáči, ale jako ten oběd byl takový jako šup a věděli jsme, že se potom najíme dobře večer na té večeři. Takže co se týče těch večeří na tom hotelu, tak to bylo jako něco neskutečného. Každý den tam byl jako tematický nějaké zemi, takže tam byla Itálie, nějaký jako jejich národní, nějaký orientální a tak. A to jsem si jako vždycky pošmátla. Tam bylo prostě
všechny možné jako typy masa nebo druhy masa, jako vždycky tam bylo nějaký hovězí, nějaký vepřový, nějaký kuřecí, vždycky tam byly hranolky, brambory, rýže a ještě nějaký takový jiný jako brambory a celkově ty přílohy docela střídaly, potom tam bylo vlastně lasagne třeba na ten italský týden, pak tam byl americký, teda italský týden, italský večer. Americký večer, tak tam byly jako burgery, že jste si mohli jako udělat, takže jako ty večeře, nebo celkově to na tom hotelu. Na tom hotelu to bylo jako fakt výborný, tomu nemůžu vůbec nic vytknout, stálo to za všechny peníze, co jsme za to dali a kdyby jsme tam letěli příště, tak jsme si říkali, že bychom si vzali to all inclusive, protože to bylo prostě naprosto výborný a někdo mě pod to minulý video psal, že je to jenom o jídle, ale jako já jsem tam jako řešila hlavně jídlo, protože jsem si to naprosto užívala. No, potom teda jsme chodili ještě na nákupy jako jídla, ale ne jako jídla, spíš tak jako pochutinek na večer. A to jsme si vždycky zajeli do Lidla nebo do té jejich Mercadony. Tam jsme si koupili vždycky nějaký sladký pečivo, nějaký jejich jako, který tady nemáme. Já jsem si většinou koupila kombuču, něco na pití, něco sladkého, nějaký ovoce a tak. A to jsme většinou ještě jsme si kupovali opalovací krémy, což je mega tip pro vás. Kupte si opalovací krémy, nebo mějte s sebou opalovací krémy. My jsme jeli jenom s příručákem a neměli jsme doma žádný opalovák, takže jsme si říkali, že si to koupíme až tam. Stál, myslím, 8 €. Taky docela dost peněz, pane bože. Mně ty eura prostě nepřijdou jako, že to je tolik peněz, ale stál, myslím, 7-8 €, no a měli jsme 30 i 50, nejdřív jsme si koupili 30. Já jsem se pak spálila trošku, takže jsem si říkala, že si koupím radši 50 a měla jsem radši potom 50 a bylo to fakt potřeba. Poslední den jsme se spálili znovu, protože jsme celý den leželi vypláclí na hotelu i přes oběd, kdy to páří úplně nejvíc a byli jsme totálně zažehlí, takže opravdu mějte s sebou ten opalovací krém. No, takže v tom obchodě jsme nechávali většinou 30 €, něco takového, 20-30, jako záleží, proč jsme tam šli a myslím, že jsme nebyli každý den, byli jsme jenom 3krát asi pro nějaký prostě fakt jako věci sebou, pití a tak. Co se týče typů na výlety, tak my jsme dopředu měli naplánovaný 2, a to do Masky, což je taková vesnička, je to podle mě hodně turistický jako místo, ale co vám doporučuji, tak tam určitě jet dopoledne. My jsme tam jeli hnedka po snídani, kolem, nevím, třeba v 9 jsme tam mohli být. A jelikož tam se fakt jede jako velice klikatými uličkami a úzkými uličkami, cestami, kam se vleze jako jenom jedno auto, a většinou tam jezdí i autobusy a mikrobusy a tak. Bylo to jako, kdyby jsme tam potkávali lidi do protisměru, tak by to byla asi docela sranda. Já jsem viděla někde na TikToku nějaký video, že tam někdo píchl, takže to musela být taky sranda. Ale bylo to fakt jako krásný, stálo to určitě za to. Byli jsme tam vlastně, když tam tak jako začínalo svítit sluníčko a fakt to vypadalo moc krásně, takže to vám určitě doporučuju. Tam se vlastně nic neplatí, je to prostě jenom vesnička, kterou si jako projdete, jsou tam pěkný výhledy, hlavně ta cesta k tomu je plná jako krásných výhledů, nejdřív prostě vyjedete úplně nad mraky, potom zase sjedete pod ně a je to fakt jako zážitek. Ale je to jenom takový prostě na dopoledne, no, aby jsme se podívali, takže potom jsme zase jeli už na nějaké jídlo a na hotel, ale říkáme už i ty cesty. Já jsem si strašně užívala to, že prostě jsme tam projížděli těma krásnýma krajinama. Já jsem řídila jenom jednou, protože jsem byla extrémně podělaná, protože mám strašný strach z výšek a tam to většinou vypadalo tak, že jste prostě jeli úplně na okraji nějaké hory a pod váma byl prostě úplně sešup dolů a já jsem většinou zavírala oči, takže bych asi úplně ani řídit nemohla. Fakt jsem se jako docela bála a to si myslím, že jsem docela dobrá řidička. Ale tam jsem fakt měla strach, protože nezvládala jsem se na to dívat ani jako od spolujezdce, takže jsem neřídila. Potom další výlet jsme udělali druhý den na Pico del Teide, což je vlastně sopka, která je úplně nějak skoro uprostřed toho ostrova. Tam jsme jeli taky dopoledne, což vám opět doporučuji, protože když jsme potom jakoby odjížděli, tak to parkoviště bylo plný jako až úplně k cestě a bylo tam fakt hrozně moc lidí, až to bylo takový už, že si to podle mě ani neužijete. Takže jsme tam jeli dopoledne, můžete přijet jenom dolů, ale potom se dá nahoru vyjet vlastně lanovkou. Naši známí, co tam byli, tak říkali, myslím před 2 rokama nebo něco takového, možná před 3,
tak říkali, že tam strašně moc foukalo a že vlastně nahoru ani jet nemohli, protože ta lanovka nejela a že se to děje docela často, protože na tom ostrově fakt docela hodně fouká, teda jako v těch vyšších výškách, tam u nás dole na tom hotelu teda nezafoukalo ani jednou. Takže jsme vyjeli nahoru tou lanovkou, to stálo 80 euro, nahoru i dolů pro dva, tou lanovkou jedete tak 5 minut podle mě, ale jako stálo to za to, bylo to naprosto něco neskutečného, ta sopka má 3718 metrů nad mořem, s tím, že teda ta lanovka vás doveze jako skoro nahoru, potom se dá jít ještě až úplně k tomu prostě vrcholu, ale tam se musel vyplňovat, no museli jste mít nějaký povolení k tomu, že tam můžete nahoru vylézt a hlavně jste museli mít jako nějakou asi obuv na to lepší a řekla bych, že tam nahoře už je docela zima, ono sice svítí to sluníčko, ale docela tam foukalo, ale jako když jsme vyjeli jenom tou lanovkou, tak to bylo v pohodě, můj milý měl na sobě pantofle a měli jsme prostě kraťasy a dlouhý vršek. Ale to se jako dalo naprosto vydržet, každopádně říkali jsme si, že jsme jeli příště, takže si vyšplháme až tam nahoru, protože to musí být teprve jako výhledy. Je to tam, myslím, na vlastní nebezpečný, no prostě musíte tam jako mít nějaký to povolení. Další výlet. Monkey Park Tenerife, což byly opičky, morčata tam byly, nějaký plazy, tam byly ptáci, tam byly želvy, nějaký aligátor, myslím, a i tam byl. No a to stálo 10 euro na osobu, což bylo mega levný, to bylo nejlevnější, kde jsme byli. Potom jsme ještě zaplatili 3 eura za krabičku s jídlem a to bylo jako krásný. Máte tam, myslím, 4 takový výběhy, kde jsou ty morčata a opičky a lemuři. Jako na volno, můžete tam s něma, můžete je krmit, můžete tam, myslím, že si je můžete i pohladit, nesmíte je brát. Ale viděla jsem nějaký videa na TikToku, že ty kočičky ne, opičky, vlezly lidem třeba na rameno a tak, takže je to takový, že tam můžete mít s nima kontakt, no a potom tam jsou ještě jako různý další výběhy, které jsou teda jako zavřený, ale ty opičky jsou naučený, že tam ty lidi je krmí, takže jsme je tam krmili, dávali jsme jim to prostě přes ten plot a bylo to extrémně roztomilý. Fakt jako takový, bylo to takový maličký, byla to taková fakt jako menší zoo, možná ani ne zoo, prostě fakt jenom takový pár zvířátek a bylo tam hodně lidí, byli jsme tam odpoledne, třeba kolem 3., 2. a bylo tam hodně lidí, hlavně s dětma. Moc se mi to nelíbilo, protože tam jako vlastně ten jeden lemur tak jako sešel dolů a najednou prostě milion lidí kolem něho a všichni strašně furt na něho hrabali. Nelíbilo se mi to, ale prostě bylo to pěkný tak jako pozorovat je. No a parkování u toho bylo zadarmo a to je asi všechno k tomu. Poslední den, co jsme jako výletovali, tak jsme měli strašně moc ještě benzínu, tak jsme si řekli, že si to tak celý projedeme a objeli jsme celý ten ostrov, druhou stranu, než kterou jsme jeli předtím. Takže jsme jeli vlastně kolem toho letiště, pak do toho hlavního města Santa de la Cruz, nebo jak se to jmenuje. A potom jsme jeli vlastně furt dál a dál, tam jsme po cestě našli nějaký opuštěný sanatorium. Nevím, jako nemám úplně potřebu vám to doporučovat, protože jsem tam neměla úplně dobrý pocity, bylo to takový zvláštní tam být, úplně se mi to nelíbilo, ale to jsme jako teda po cestě dali a potom jsme tak jako jenom jeli, já jsem se kochala krásným výhledem, jeli jsme zase prostě nahoru dolů, pak jsme přijeli k nějaké pláži a tam hodně lidí surfovali. No a celkově jsme si to prostě projeli, my jsme bydleli hodně na jihu a ten sever je takovej jiný, je to tam prostě plný takových jiných stromů, než jsou jako všude jinde, ono celkově mně přijde, že ať jste v jakékoliv výšce, tak jsou úplně jiný ty stromy, jo, nebo celkově prostě, ať už podnebí, tak ty rostliny a takhle, takže nejdřív prostě palmy, pak tam jsou takový zvláštní stromečky, které vypadají jak nějaký mochomůrky a potom vlastně čím výš jedete, tak potom, když jsme byli na tom severu, tak tam byly úplně fakt až takový jak pralesy, prostě úplně takový stromy propletený do sebe. Bylo to fakt jako zážitek to vidět, takže vám určitě doporučuji jako celý si to projet, abyste to viděli celý, i když na tom severu teda byla trošku jako zima, ale tak pořád je to prostě na kraťasi a na mikinu. Možná třeba
když tam jedete jako, já nevím, někdy jindy, třeba na jaře, tak asi je to tam třeba i větší zima, nevím. Bylo tam fakt jako na Kraťase a na Mykinu. Já jsem měla Exalted takovou bundičku a bylo to jako akorát. A tam jsme potom po cestě vlastně zajeli do toho Puerto de la Cruz a tam jsme se naobědvali. Tam to bylo moc hezký, ale takový hodně turistický, mi přišlo hodně lidí. My jsme vlastně bydleli v tom Santiagu, teda Barcelu, a bylo to Puerto Santiago jako město, ale bylo to fakt takový maličký, jako spíš vesnička prostě na okraji. A tam jako určitě nebylo tolik lidí, jak v tom Puerto de la Cruz, ale říkám, tam je to asi takový, tam je myslím i druhý letiště, že lidi jezdí jako hlavně tam, nebo hlavně jako jenom tam a jsou třeba tam a jezdí jenom na nějaké výlety. No a poslední den, úplně poslední den, jsme si pronajali postel, takovou mega pohodlnou, na tom hotelu. Platili jsme 50 € na den. Já se omlouvám, že to říkám v těch eurech, jo, ale je to myslím prostě něco nad 1000 korun. 1234 korun. A měli jsme teda tu postel na celý den, potom jsme měli nějaký sekt a mísu s ovocem, nebo talíř s ovocem. A bylo to úplně úžasný, byli jsme tam teda hnedka od rána, třeba od 10 až do asi do 4 nebo do 3, protože potom už jsme byli fakt strašně zežehlí, my jsme se prostě přes to poledne jako nechránili před tím sluníčkem a byli jsme fakt totálně červený, hodně to bolelo, takže fakt mějte určitě ten opalovací krém, je to potřeba. Ještě poslední tip, ještě předtím, než vám tady řeknu, co se koupání a tak týče, tak je tenhle obal na telefon, nebo celkově prostě nějaký tady s tím špagátem. Bylo to extrémně praktický. Máte ten telefon neustále u sebe, protože to máte prostě pověšený jak kabelku. Tady ten od Karla Lagerfelda je takovej, přijde mi takový hezčí, než jak jsou jenom takový ty tkaničky, který zavazujete za krkem. A bylo to fakt, ulehčilo mi to strašně moc práce s tím furt vymýšlet, kam si dám telefon, protože většina mých outfitů neměla kapsy, takže jsem měla prostě furt ho u sebe a díky tomu mám strašně moc fotek, strašně moc videí, takže naprosto skvělá věc. No a poslední teda, co se toho koupání týče, tak to moře nás upřímně moc nelákalo, protože prostě moře, vlastně oceán. Já bych se nejradši prostě potápěla, šnorchlovala a koukala se na rybičky a na želvičky a na krásné korály a tak jako se mi to líbilo v Egyptě, ale tam to bylo spíš takový strašně moc vlny, strašně útesů, prostě kameny a já jsem se jako bála tam vlézt, takže jsme v moři vůbec se nekoupali a měli jsme na tom hotelu bazén, takže jsme byli v bazénu, ale upřímně jde to jako i bez toho, protože si myslím, že to Tenerife je hlavně o tom jako cestování a prozkoumávání toho ostrova, protože to je prostě takový něco, co nevidíte jako úplně běžně, takže si myslím, že to je hlavně o tom mít to auto a prostě projíždět se tam a procházet se tam a objevovat ty krásy toho. Tak, další tipy, které jsem si napsala, tak samozřejmě strašně profákají je ten Loro Park, což je prostě obrovská zoo tam, ale my jsme tam nechtěli, protože jsme byli prostě smutní z toho, že tam mají ty kosatky a delfíny a lachtany a nechtěli jsme prostě se na to koukat, takže jsme si říkali, že tam vůbec nepůjdeme, ale tam jako chodí všichni. Potom je tam nějaký ten obrovský akvapark, což taky mě úplně nelákalo jako na dovolené jít na celý den do nějakého akvaparku, ale je to taky strašně profláklý. Potom se tam dá teda surfovat, což tam jako hodně jsme viděli lidí, všichni tam měli surfy. Hrendle, přestaň. A potom jsem objevila na TikToku jeden úplně krásný, nebo vyhlídku, odkud jde krásně vidět západ slunce. Ale objevila jsem ho až poslední den. A na tom Tenerife je super, že tam je všechno jako kousek. My kamkoliv jsme chtěli jet, tak to bylo třeba půl hodinky, hodinka, ale tady ten výhled byl takový prostě někde kousek od té tejde a jeli bychom tam 2 hodiny, myslím, a prostě klikatýma uličkama, nevím, úplně jsme se na to potom vykašlali, protože jsem se bála, že tam přijedeme 2 hodiny, západ nebude hezký a pojedeme zase 2 hodiny nazpět. Takže jsme si dali aspoň takový důvod, proč tam je znovu, protože
máme takový bucket list, co tam jako ještě chceme určitě vidět, což mě vede k tomu, jestli stačily ty dny, co jsme tam byli, upřímně jo, protože na to, aby jsme si odpočli a i něco poznali, to úplně stačilo, ty další dny už by byly takový jako navíc, bylo by to jako krásný samozřejmě, ale my jsme si to i tak strašně moc užili určitě a já jsem byla fakt nadšená úplně ze všeho, co jsme viděli a naprosto to stačilo. I když jsme odjížděli, tak mě to tak jako mrzelo a chtěla bych tam klidně ještě bejt. Tak jsme to vzali spíš tak, že aspoň budeme ještě mít jako možnost tam, nebo důvod tam jít ještě znovu. A teď se teda dostáváme k tomu, kolik nás to vlastně celé stálo. Já jsem vám tady postupně říkala teda nějaký ty ceny, kolik to jako co stálo. Každopádně ten celý 6denní trip na Tenerife nás vyšel na 55 000, včetně úplně všeho. My jsme vlastně sebou měli proměněný eura, měli jsme na kartě a potom jsme to spočítali a bylo to přesně 55 000. Pro 2 na 6 dní na Tenerife. Jestli to za to stálo nebo ne, tak to jako samozřejmě stálo, bylo to jako úplně nádherný. Fakt to bylo takový jiný, než kde jsem jako kdykoliv byla. Hodně jste mě doporučovali ještě Madeiru, která má být taky takhle krásná. Moje kamarádka byla teďka na Malorce, dávala furt nějaký storíčka, taky to vypadalo moc krásně, takže určitě je spoustu takhle nádherných míst po světě, nebo teda tady u nás po Evropě. A tak, takže nás to stálo 55 000, bylo to fakt krásný, všem vám to doporučuji tam vidět, určitě to jde jako třeba za půlku podle mě, když si najdete nějaký levný Airbnb, pojedete třeba jenom s batohem a nějaký dobrý termín, tak to jde určitě jako samozřejmě levněji, ale my jsme to chtěli mít prostě hezký a užít si to jako takhle se vším všudy a tak. Takže ještě jsme i pak si pohrávali s myšlenkou, že příště bychom nejeli do toho hotelu, ale že bychom si fakt něco pronajali a vařili bychom si, protože když jsme byli v té Mercadoně a tak mě to hrozně lákalo, jako si koupit nějaký ty jejich masíčka, tak aby zkoušet to. Uvidíme. Takže to je všechno tady k tomuhle videu. Doufám, že jsem vám tím předala nějaké tipy a rady ohledně toho, kdybyste tam chtěli jet, nebo tak. A kdybyste měli ještě nějaké další otázky, tak mě určitě napište, já se pokusím vám na to odpovědět, pokud budu znát odpověď. A jestli jste ještě neviděli ten vlog, tak se určitě podívejte, je to takový, co jsme tam celý ten týden dělali. Na Instagramu mám nějaký výběry, takže se můžete podívat i tam. A to je všechno, mějte se krásně a pa pa!